Nová sezona startuje už v pátek a hned to nabídne souboj posledních mistrů Třinec Pardubice. Jak se na něj Východočeši těší? Tak my nespekulujeme o tom, jestli hrajeme doma venku s Třincem nebo s jiným soupeřem. Vždycky ten první zápas má takovou tu specifikum a takovou tu nervozitu. Ty utkání většinou jsou víc takový ty bojovný, je to takový bojovnější než ta hokejová krása, tak aby řekl pravdu, mě zajímá hlavně ten výsledek. Jakou hrou se budete chtít prezentovat, abyste dosáhli úspěšného výsledku? Tak nejenom v tom prvním zápase, ale i v celé té sezóně se budeme snažit držet ten trend z loňské sezony, kdy jsme se snažili praktikovat celoplošné pojetí, rozlišovat aktivní hru forechecking s dobrou obranou středního pásma. Já si myslím, že s touhle taktikou s tím do toho jde další 13 týmů. Jak na tom vypadá kádr, co se týče zdravotní stránky, kteří hráči by už mohli být v pátek k dispozici? Tak zdravotní stav mužstva je ještě otevřený do toho pátečního zápasu. Věřím, že ještě z Manutky někdo přibude. Teď k závěru nám to tam udělalo trošku vrásky, ale věřím, že do toho pátečního zápasu aspoň jeden hráč z Marotky přibude a do dalších, že už naskočí další hráči. Máte jasno, kdo bude chytat, nebo si to necháte pro sebe? Tak jasno mám, ale jak jste řekl sám, nechám si to pro sebe. Jaký je vlastně režim mužstva v těch posledních dnech, kdy asi ta finálová příprava jde už do pomalého cíle? Tak určitě ten adrenalin teď stoupá a už na tom tréninku je cítit to, že ty kluci trošku, jak já říkám, utahujou ty šrouby a zítra máme 45 minut trénink a už prostě takový ten předzápasový režim, ráno rozbruslení je dřív a odjíždíme do Třince, hrajeme od 17 hodin. Na co se v hokejové sezóně těší nejvíce Pavel Hynek? A pomiňme tu roli trenéra, ale pobavme se o vás jako o osobě, o člověka, který má rád hokej. Tak to je hodně těžká otázka, to jste mě zaskočil a nemám připravenou odpověď. Každopádně já se těším, až už to vypukne, protože teď to čekání, ta příprava, dvoufázový, třífázový tréninky, přípravné zápasy, tak pořád je to jenom taková ta příprava, ale ten opravdový adrenalin vypukne tím prvním zápasem a pak to jde v rychlém sledu. Máte 10-11 zápasů v měsíci, samozřejmě září teď je kratší, ale jede to úterý, pátek, neděle, ten sled je rychlej. Takže se těším na to, až to začne a až zase se zaplní ty stadiony a až začne takový ten adrenalin. Super, moc krát děkuju, díky moc, díky.